Dnes se podíváme na to, jak si sám jednoduše opravit benzínový křovinořez, který nestartuje nebo nastartuje a potom chcípá nebo se dusí. Je to nová verze videa, kde se pokusím ukázat vše správně, abych vám co nejlépe pomohl s opravou. Tady mám můj 7 let starý křovinořez Rival Pro RPB 517 s motorem 52 kubíků a 1,46 kW, který mě stál 4000 Kč a mohu určitě doporučit, celá léta mi jede bez problému. Jeho motor má absolutně dostačující výkon, nezastaví se, seká perfektně, jen má trochu silnější vibrace, které jdou do rukou. Na rozdíl od pojezdových sekaček má většina křovinořezů včetně tohoto dvoutaktní motory. To pro nás znamená hlavně to, že musíme přidávat olej do benzínu, protože je to jediný způsob, jak se celý motor může mazat. Většinou je poměr olej-benzín 1:40 nebo 1:50, ale zjistěte si to přesně ve vašem návodu k obsluze. Závady, které mohou nastat, budeme řešit v pořadí od té nejjednodušší opravy až po ty složitější, aby jsme nalezli co nejjednodušším způsobem příčinu závady. Většina poruch souvisí se zcela základní údržbou. Jako první a nejjednodušší oprava, v případě, že se vám například po zimě křovinořez dusí, chcípá nebo nejde nastartovat, je vylít starý benzín a nalít nový a přimíchat čerstvý olej. To je zásadní věc, která se podceňuje. Protože jsou v benzínu biosložky a navíc přidaný olej pro dvoutaktní motory, tak benzín velmi rychle degraduje a některé stroje jsou na to dost citlivé. Ještě bych k tomu benzínu řekl, že nedoporučuji míchat olej do benzínu předem. Míchat ideálně až před sekáním, protože po smíchání oleje s benzínem dochází k jejich reakci a olej postupem času ztrácí své mazací schopnosti. Výrobci křovinořezů, jako je například Hecht, uvádí trvanlivost směsi benzínu s olejem jen 2 týdny. A už po 2 měsících takto smíchané a uskladněné směsi dle vyjádření Hechtu hrozí nadměrné opotřebování motoru a zkrácení životnosti stroje. Nepřeskakujte prosím vás tento krok, když chcete zjistit, proč vám křovinořez nejde jak má, musíte začít tím nejjednodušším. Další krok je demontáž a vyčištění zapalovací svíčky. Měnit byste ji měli podle intervalu manuálu a nabíhaných motohodin, řekněme přibližně jednou za 4 roky, ale vydrží i mnohem déle. Svíčka stojí kolem 70 Kč. Takže tu svíčku vymontujeme a očistíme. V poslední době mnoho mechaniků prosazuje, že by se měla svíčka čistit metodou opalováním nad plynovým hořákem, dokud se veškeré nečistoty nevypálí, aby nedošlo k poškrábání vodivých ploch svíčky. Já jsem ale zvyklý odmala na pionýrech čistit drátěným kartáčem a směrkovým papírem. Podle mě na tom tolik u těchto obyčejných svíček nezáleží. Kromě toho v návodu k obsluze od mého křovinořezu Rival je výslovně uvedeno, cituji: odstraňte ze svíčky usazeniny uhlíku pomocí drátěného kartáče. No ale nikomu to nenutím, vyberte si způsob dle vlastního uvážení. Buď vyčistěte mechanicky nebo nad plamenem. Hlavní je, aby zůstala správná mezera mezi kontakty 0,6 až 0,7 mm. Potom vrátíme svíčku zpět a nastartujeme. Pokud to nepomůže a svíčka je starší než 4 roky, kupte novou, i když vám třeba háže jiskru, může už být opotřebována a házet jiskru špatně. Dalším v pořadí je vyčistit vzduchový filtr. Vymontujte filtr ven, zde je filtr molitanový, u jiných strojů může být i papírový. Vyklepejte z něj prach a pořádně vyfoukejte kompresorem. Molitanový filtr je nejlepší umýt v teplé jarové vodě, aby se pořádně odmastil, ale potom ho nechte pořádně oschnout. Nesmíte ho vrátit do křovinořezu vlhký. Pokud je filtr poškozený nebo hodně starý, řekněme přes 4 roky, kupte nový. Rival uvádí výměnu filtru jednou ročně, ale to se mi zdá trochu zbytečné. Hlavně nestartujte motor bez filtru. Prach z ovzduší vnikne do válce, kde funguje jako brusivo a brousí vám jak stěny válce, tak i píst a pístní kroužky a dochází k nadměrnému opotřebování motoru. Další na řadě je filtr palivový, který je zavěšený na hadičce v nádrži. Takže si ho vylovíme ven. Stáhneme pojistku hadičky a pak stáhneme hadičku. Filtr by se neměl čistit žádným tlakem, ale rovnou vyměnit za nový. Jenomže protože my hledáme závadu, musíme nějak zjistit, jestli je průchozí. Zkuste na malou chvilku spustit motor bez filtru.
tím, že hadičku bez filtru vrátíte do nádrže. Ale nejdříve si vypláchněte nádrž od smetí, ať se vám neucpe karburátor. Filtr je v nádrži z toho důvodu, aby se vám v karburátoru neucpávaly trysky prachem a smetím, které se dostávají do nádrže. Když se vám ucpe tryska, motor nejede, proto je potřeba funkční filtr v nádrži zachovat. To, co jsme si řekli, byla základní údržba, teď se dostáváme k trochu složitějším poruchám. Nyní je potřeba odmontovat karburátor a vyčistit ho, což může být trošku problém, protože abyste karburátor opravdu pořádně vyčistili a mělo to smysl, musíte ho úplně rozdělat. A to i včetně jehly, nebo někdo tomu říká i tryska, ale je to jehla, kterou se nastavuje bohatost směsi, která jde do motoru. A právě s touto jehlou je problém. Většina karburátorů neumožňuje vymontovat jehlu běžným šrobovákem. Potřebujete na to speciální šrobovák a je asi 6 druhů takových šrobováků. Tady je můžete vidět, já mám všechny ty běžně dostupné a na mém karburátoru je tento šrobovák, který se jmenuje Pacman. Takový šrobovák si musíte předem koupit. Jeden šrobovák stojí na internetu kolem 150 korun plus přepravné. Celá sada šrobováků vyjde asi na 400. Další problém s tou jehlou v karburátoru je, že když ji vyšroubujete, tak si celý motor rozladíte. Takže je potřeba být maximálně opatrný a dávat si pozor, abyste to zvládli. Postup vám ukážu v zápěti. Ale nejdříve si karburátor odmontujeme. Je přidělaný na válci motoru, ale mezi válcem a karburátorem je ještě krátké sání. Zkontrolujte, zda není sání někde prasklé, aby motor nepřisával falešný vzduch. Pokud bude někde poškozené těsnění, ihned je nutné vyměnit. Mezi karburátorem a motorem musí být totiž absolutní těsnost. Vše doporučuji při rozdělávání průběžně fotit na mobil, ať pak nemáte při skládání nějaké pochybnosti. Nejdříve sundejte ten vzduchový filtr a potom odmontujte plynové lanko. Dál odmontujte šroubky, které drží karburátor na sání. Pozorně si prohlédněte, jak je umístěný sítič, abyste ho potom dobře složili. Karburátor následně rozebereme a pořádně vyčistíme odmašťovačem na brzdy nebo benzínem, štětečkem a nebo injekční stříkačkou. Když máme sundané šrouby, tak je potřeba odpojit hadičky od nádrže. Opatrně, ať si je nepřetrhnete. Když mám karburátor uvolněný, můžu si ho pořádně prohlédnout. Zde je těsnění mezi karburátorem a sáním motoru. Schovte si ho, kdyby se poškodilo, kupte nové nebo si ho vystřihněte z papíru určeného na těsnění motoru. Všechna papírová těsnění by se měla ideálně při každé demontáži vyměnit za nové. Ale já to tak nedělám, když není těsnění roztrhané, tak ho vracím zpět a zatím mi vše funguje jak má. Někdy provizorně použiju i motorový silikon na utěsnění, ale ten zde není úplně vhodný, protože silikon benzín leptá. Ale když potřebuju rychle najít závadu, tak ho občas použiju, i když to není dobré řešení. Tímto způsobem se otevírá šoupátko s jehlou a pouští do motoru více vzduchu s palivem v okamžiku, kdy přidáte plyn. Nejdřív si očistíme karburátor, aby se nám při rozdělávání vše neumazalo. Sundáme těsnění, aby se nestratilo. Pokud nepůjde dolů, tak ho tam raději nechte, ať si ho nepoškodíte. Lepší je předem koupit sadu těsnění i s membránami. Na internetu to koupíte za 90 korun. V kamenném prodejně je to horší, tam dáte za všechna těsnění klidně i 400, což se stalo mně a je to nesmyslně moc. Odmašťovač na brzdy je pro čištění opravdu šikovný a stojí na internetu nebo v levných autodílech jen kolem 60 korun. A teď karburátor rozděláme a začneme třeba od spodu, kde jsou 4 šroubky. Zde je těsnění a membrána karburátoru. Opatrně ji sundejte, hlavně ať ji nezničíte, pokud nemáte nachystanou novou.
Membrána by neměla vyschnout, takže si ji ponořte do benzínu, aby nevyschla. Pokud budete montovat novou membránu, tak ji před montáží ideálně na 2 hodiny ponořte do benzínu, aby změkla. Očistíme a rozděláme horní část, kde je šoupátko s jehlou. Nyní ještě rozdělám tu úplně spodní část s cupovátkem na benzín. Šrouby už mám venku, tak jen oddělím od sebe. Zde je další membrána a zde cupovátko. Membránu opět opatrně odlepit. Tohle plní funkci plováku, reguluje se s tím množství přivodu paliva do karburátoru. Nyní se dostáváme k nejriskantnějšímu úkonu z celé operace. Vymontování jehly bohatosti směsi. Pokud přesně nepochopíte, co vám budu teď vysvětlovat, tak to raději nedělejte. Riskujete rozladění motoru, který vám pak nepojede nebo pojede velmi špatně. Jak už jsem řekl, nejspíš budete potřebovat nějaký speciální šroubovák. Já mám tvar Pac-Man, který vypadá takto. Před vymontováním jehly je velmi důležité ji nejdříve zašroubovat na doraz a při tom šroubování přesně počítat otáčky. Proto si přidělejte něco na šroubovák, co vám pomůže přesně určit počet otáček. Já zde mám stahovací pásku. A další věc je, že nesmíte jehlu dotáhnout příliš, nebo ji tam zalomíte a zničíte si celý karburátor. Takže velmi s citem a jemnou silou dotáhněte jehlu a u toho počítejte otáčky. Takže půl, jedna otáčka, 1,25, 1,5, 1,75, 2 otáčky. Teď jsem na doraz a vím, že když jehlu dotáhnu na doraz a povolím o 2 otáčky zpět, tak bude ve správné poloze. Každý karburátor může mít jiný počet otáček, tak nekopírujte moje nastavení. Navíc, když je stroj starší, už může potřebovat individuální seřízení a ne podle předepsaného nastavení nového stroje, což je podle mě pro laika bez impulzního měřiče otáček příliš těžké a raději se do toho nastavení nebudu pouštět. Spíše se tu budu věnovat opravám, které může zvládnout opravdu každý bez obav. Takže když teď vím přesný počet otáček od dorazu, tak mohu jehlu vyšroubovat z karburátoru ven. Teď ještě vymontujeme kuželku regulačního ventilu. Pozor, je tam pružinka, ať vám nevyskočí a nestratí se. Nyní pořádně vyčistíme všechny kanálky v karburátoru. Začneme od spodu. Prostříkejte odmašťovačem nebo benzínem za pomocí injekční stříkačky a sledujte, zda proud projde skrze kanálky, abyste věděli, že je vše průchodné. Nezapomeňte hlavně pořádně propláchnout otvor pro jehlu.
Zde je sítko, které musíme vyčistit. Opatrně ho vyndejte, je tam jen nastrčené. Když do něj z druhé strany fouknete kompresorem, tak vylítne ven a ztratí se. Co se týká čištění pomocí kompresoru, tak to nikdo nedoporučuje, ale já s tím mám zatím dobré zkušenosti. Když z karburátoru nejdřív úplně vše vymontujete a budete foukat pouze do kanálku v hliníku, tak vám tlak z kompresoru nic nepoškodí. Takže vyčistíme hlavně všechny skryté kanálky, které jsou uvnitř karburátoru a trysky. Pozor na gumové cupovátko benzínu, nefoukejte do něho kompresorem, aby neprasklo. Můžete zkusit protáhnout ty kanálky v karburátoru i tenkým drátkem, ale vzhledem k tomu, že jsou některé kanálky zahnuté, tak vám to všude nepůjde. Vše ještě opatrně profoukáme kompresorem. Tak, zde je to sítko, o kterém jsem mluvil, je potřeba, aby bylo čisté, takže ho pročistím a dám zpět na své místo. Použiju k tomu, abych ho zamáčkl, jeden z imbusových šroubů z krytu. Když máme vše vyčištěné a profoukané, můžeme začít skládat dohromady. Pozor na správné usazení membrány a těsnění. Šroubky dotahujeme vždy s citem.
Všechna těsnění vrátíme zpět a potom se stavíme na místo. Nyní vrátíme zpět jehlu. Zašroubujeme ji nejdřív až na doraz, ale s citem, nesmíte ji moc dotáhnout, ať nepraskne. A nyní povolíme o přesný počet otáček, které jsme si předtím napočítali. Já povoluji o celé 2 otáčky. Ještě připojíme obě palivové hadičky. Při montáži karburátoru na sání hlavy válce použijte mezi hlavu válce a karburátor vždy těsnění. Je důležité, aby byl prostor mezi motorem a karburátorem dobře utěsněný a motor tudy nemohl přisávat falešný vzduch, který by měl za následek špatnou nebo žádnou funkci motoru. Připojte ke karburátoru plynové lanko, tak, aby se opíralo o doraz a zároveň nebylo prověšené. Nastavíme to pomocí těchto matek. Takhle to má chodit správně. Nasadíme filtr a je to. Ještě k tomu karburátoru bych řekl, že celý karburátor stojí k většině těch obyčejných křovinořezů kolem 300 Kč, takže je otázka, zda se vyplatí rovnou koupit celý karburátor nebo kupovat speciální šrobováček na jehlu a potom i nové těsnění a membrány. Je to na zvážení každého. Další závada může být v tom, že vám svíčka neháže jiskru, takže znovu vymontujte svíčku ven. Když máte vyndanou, tak ji připojte do fajfky a druhý konec svíčky, kde jsou kontakty, opřete o motor. Musí to být kov na kov, aby mohl procházet proud, ale pozor, abyste nezmáčkli mezeru mezi kontakty na svíčce. Potom zapněte spínač pro spuštění motoru a začněte tahat za startovací šňůru. Mezi kontakty svíčky musí házet jiskry. Pokud jiskry neháže, tak je buď špatná svíčka, nebo je špatná některá část elektroinstalace. Mohou to být dráty, kontakty, vadná cívka nebo poškozený drát mezi cívkou a svíčkou. Spínač motoru, který je na řídkách, je ve skutečnosti pouze vypínač cívky, takže v něm by být problém neměl. Kdyby tam byl špatný kontakt, tak by motor nešel naopak vypnout. Když je totiž v poloze start, tak je červený spínač rozepnutý a když ho přesunu do pozice stop, tak spínač sepne a spojí červený drát plus, který jde od cívky, s černým drátem minus, který je připojený na kostru stroje. Je tedy nutné zkontrolovat hlavně vedení elektroinstalace, to jsou dráty, protože pokud by byl někde poškozený červený drát od cívky a dotýkal se kostry křovinořezu,
tak by byla funkce cívky vyrušena a nemohla by tedy házet svíčka jiskru. Zkontrolujeme také, jestli se červený drátek nedotýká kostry někde tady hned u cívky, anebo není poškozená izolace tam, kde jsou dráty napojeny. Abyste nemuseli celou elektroinstalaci rozdělávat a kousek po kousku zjišťovat, jestli není někde náhodou proklepaný nebo jinak poškozený drátek, můžete to ověřit multimetrem. Stačí zde rozpojit kontakty, vzít multimetr, na něm zapnout signalizaci kontaktu, takzvaný pípák, přiložit na drátky a spustit spínač. Multimetr by měl vydávat tón, jen pokud bude spínač v poloze stop. Když přepnete do polohy start, nesmí pípat, protože kontakty musí být v této pozici rozpojené. Pokud multimetr nemáte, podívejte se na video na mém kanálu, jak si po domácku vyrobit za 30 sekund signalizační elektrozkoušečku, které vám rychle pomůže. Když zjistíte pomocí multimetru nebo zkoušečky, že je elektroinstalace někde poškozená, budete muset najít chybu. Začněte tím, že vše rozděláte a odhalte veškeré dráty a hledejte poškození na nich. Případně rovnou vyměňte za nové. No a úplně nejjednodušší je tady ty drátky rozpojit, tak aby se vám ten červený nedotýkal kostry a s těma rozpojenýma drátkama zkusit křovinořez nastartovat. Tak poznáte, jestli je někde závada v celém tom vedení. Pokud vám křovinořez s těma rozpojenýma drátkama nenastartuje, tak je závada někde jinde než té elektroinstalaci. Nejspíš cívka nebo drát mezi cívkou a svíčkou. Když křovinořez nastartuje, tak stačí vzít ten červený drátek, přiložit ho někam na kostru a motor se vypne. Je velmi neobvyklé, aby se porouchala zapalovací cívka, ale kdyby ano, budete muset koupit novou. Případně ještě můžete zkontrolovat, jestli náhodou se cívka nepovolila a nevyklá se na svém místě, takže byste ji pořádně přišroubovali. Potom všechno složte a znovu ověřte, jestli už svíčka háže jiskru. Jakmile opravíte závadu a začne svíčka jiskřit, složte vše dohromady a nastartujte. Nakonec vrátíme na motory kryt a máme hotovo. Já si ještě naměřím množství oleje do nádrže, přidám benzín, promíchám a můžu sekat. Pokud naleznete při rozebírání něco ulomeného, tak vše vyměňte. Můžete to zkusit zalepit i dvousložkovým epoxidovým lepidlem odolným vyšším teplotám, a nebo se podívejte na video na mém kanálu, jak po domácku opravit nebo svařit plasty. To byly nejčastější poruchy, které se mohou na motoru křovinořezu vyskytnout. Jejich oprava není příliš složitá, ale hlavně u karburátoru musí být člověk pečlivý. Mně se vždy osvědčilo při rozdělávání jakékoliv stroje vše fotit na mobil, abych si při montáži mohl vše zkontrolovat, jak to bylo původně. V příštím videu se podíváme na další zajímavé stroje a vylepšováky a to už je pro dnes vše.